Ve dvojici. OK. Jsi bude to silové, jo? Tak jo, bacha na to. Vidíte, jsou. Jsi zapomněl, že jsme natáčení, jo? Okay. Dovolte mi, abych vás po dlouhé době přivítal na stadionu Slovácké Dyktory Bojkovice při přátelském utkání dorostenců mezi domácí Slovácko Dyktory Bojkovice a FK Ludačovice. Thank you.
Maybe you are.